vás u mého seriálu Stavba venkovní sauny. Jmenuji se Tomáš a rád bych vám dneska odpověděl na často kladené otázky, které mi dáváte. Potřeboval jsem mít rychle postavenou saunu na naší zahradě. Zároveň jsem nechtěl kopat žádný základy a přišla mi dřevostavba jako nadzemní stavba to nejlepší řešení pro naši zahradu. V dřevostavbě jsem měl velice blízko, protože práci se dřevem mám opravdu moc rád a byť nejsem truhlář, tak si dokážu s plno věcma poradit. Plánoval jsem ji cca před rokem a něco a v té době dřevo ještě bylo dostupné. Bohužel dnes už tomu tak není a materiály zdražily neskutečně. Něco se pohybuje o 30% dráž, něco jednou tolik a něco i dvakrát tolik. Kávé a hranoly ještě tehdy byly dostupné, takže mi to přišlo jako nejrozumnější řešení. První věc, která mi napadá, na čem by se dalo u finské sauny ušetřit, tak je říci, jaký je vlastně rozměr já potřebuji sauny, pro kolik lidí bude ta sauna, po případě, jestli potřebuji postavit i tu odpočívárnu nebo mám možnost chodit někam jinam. Já jsem saunu koncipoval pro 4 lidi, s tím, že i v odpočívárně mohou také být 4 lidi. Ve chvíli kdyby to sauna měla fungovat pro 2 lidi, po případě jen pro jednoho, tak rozhodně ta stavba celkově bude o dost menší a o to se bude odvíjet celková cena. Další, na čem se dá ušetřit, tak je na celé konstrukci. Já jsem konstrukci vzal možná až moc poctivě. Postavil jsem ji z KVH hranou 12x6 cm. Tyto KVH hranoly se standardně používají u rodinných domů. Takže ten skelet, celá tato konstrukce sauny je opravdu předimenzovaná. Že by se dalo třeba ušetřit na dříví v tom smyslu, že by se použil prostě menší profil dřeva a o to by to zase mohlo být nějakým způsobem levnější. Dá se ušetřit i na použitých materiálech. Já jsem zvolil například obklad sauny, jsem použil klasický obyčejný smet. Právě by se měl používat severský smrk, nebo se mu taky říká sibirský smrk, takže palubky z tohoto dřeva mají méně suku, měly by být méně smolnatý a jsou hodnější spíš do prostor sauny. Já za sebe můžu říct, že jsem použil obyčejný smrkový palubky a nemám s tím jediný problém. Trochu smůly je pravda, že někde vykáplo, ale po pár použitích sauny, pokud se prostě ta smůla normálně otřela, tak nemám s tím jediný problém. Samozřejmě v hezčí by bylo v sauně potom použít palubky z nějakého listnatého stromu, ale ty ceny jsou opravdu nehorázně postaveny vysoko, takže určitě na čem se dá ušetřit je na vnitřním obkladu. Nedoporučuji, aby se šetřilo na použitých izolacích. Nedoporučuji, aby se vynechala parotěsná zábrana u stavby, která je velice důležitá. Dále, na čem jsem nešetřil, tak je materiál dřeva, ze kterých jsou postaveny saunové lavice. Já jsem se rozhodl pro termoborovici, protože ta cena nebyla diametrálně tak rozdílná jako oproti těmto listnatým stromům, které nebyly v termoúpravě. Zpracování té termoborovice, toho profilu, když mi to přišlo, tak jsem z toho byl velice nadšený. To znamená, to dřevo bylo opravdu velice pěkně obroušené, hrany byly krásně zakulacené. Takže musím říct, že stavba z takového dřeva opravdu šla velice dobře. Zároveň to dřevo není takový nudný. Má tam i v sobě suky, nějakou kresbu a vypadá to velice pěkně. Kontrastuje to vlastně smrku, který je použitý na obklady. Díky tepelné úpravě tak nepřevádí tolika tepla. Musím říct, že i když je sauna rozpálená na 95 stupňů, tak opravdu nás tolika nehřeje.
se sukama taky nemáme jediný problém. Už mi psalo i pár lidí, jestli ty suky jakoby nepálí více. A já musím říct, že u té termokorovice prostě ty suky opravdu nepálí více a nemáme s tím žádný problém. Otázka podlahy sauny mě trápila poměrně dost dlouho a nevěděl jsem, pro co se mám rozhodnout a jaké je správné řešení. U finských saun jsem většinou viděl dřevěnou podlahu, takže celá sauna byla opravdu ze dřeva, jak strop stěny, tak i vlastně ta podlaha. Já jsem se nakonec rozhodl pro klasickou černou dlažbu a to hlavně z důvodu hygienického. Trošičku mi byť nejsem nějak extra zaměřený člověk na vytírání podlah a uklízení, tak přece jenom jsem si říkal, že podlaha z dlažby se bude lépe udržovat. Velice se snadno se vysaje a velice snadno se vytře. Tý dlažby jsem se z začátku trošku bál, jestli se ta dlažba třeba nerozpálí, že se po ní nebude dát chodit, když je v sauně 90 stupňů nebo 95. Musím říct, že vůbec ne. Takže komu nevadí, že kombinace v sauně dřeva takhle s dlažbou, tak tu dlažbu doporučuji. Kdo prostě chce vyloženě mít všechno ze dřeva, asi ta dřevěná podlaha je také fajn. Akorát od toho bude trošičku náročnější ta sanitace a ta údržba té podlahy. Tady dvě možnosti, jak celou stavbu posadit na zem. Jedna možnost je vykopat díry, vybetonovat je a v podstatě se použijou takové betonové patky, nebo druhá možnost je použití zemních hrubů. Každá má své výhody a nevýhody. Já jsem se rozhodl pro použití zemních hrubů, jednak kvůli tomu, že jsem neměl na záradě možnost míchat beton, dále kopat díry. Navíc kopání je tady velice složitý, protože ta půda je hodně kamenitá a celkem by to byl velký zásah do té zahrádky a když jsem propočítával potom finance, tak jsem zjistil, že tím betonováním a časem, který bych na tom strávil, tak bych asi nějakým způsobem neušetřil. Ale kdybych neřešil ten čas a měl tu možnost, tak bych se asi pro ty betonové patky rozhodl spíše, už i z toho důvodu, že ta konstrukce by byla v podstatě níž o nějakých 20 cm. Neřešil bych nějaké vstupní schody do té sauny a bylo by to celý posazený níž, asi by to bylo i hezčí. Ale protože jsem potřeboval mít rychle vyřešený nějakým způsobem ty základy, tak ty zemní hrubiny přišly opravdu jako velice fajn řešení. Po vyměření míst, kde mají přesně vroty být, tak jsem je měl v zemi zašroubovaný cca za půl dne. To znamená, za půl dne jsem měl vyřešený základy. Ve chvíli, kdybych to opravdu ručně kopal, betonoval a pak po sobě všechno uklízel, tak bych se rozhodně na půl dne nedostal. Při první myšlence, když jsem se rozhodoval, že bych si postavil vlastní saunu, tak jsem si představoval cenu 15 až 20 tisíc korun. Ve chvíli, kdy jsem začínal řešit rozpočet materiálu a sčítat jednotlivé položky, tak jsem zjistil, že můj odhad nebyl až tak špatný, jenom stačilo posunout desetinou čárku. Takže, aby jsem odpověděl na otázku, tak celá sauna vyšla cca 150 až 160 tisíc korun. Doba nahřátí sauny trvá kolem 40 minut, jaro, léto, podzim. Pokud by jsem se bavil o zimě, když jsou venku minusové teploty, tak ta doba nahřátí trvá zhruba o 10 minut déle. Důležitý zmínit, bavím se o teplotě, nahřátí sauny cca 90 až 95 stupňů Celsia. Pokud by někomu vyhovalo méně, tak určitě ta sauna je nahřátá za kratší dobu. U té doby nahřívání, tak co to všechno ovlivňuje? Samozřejmě ovlivňuje to objem sauny a ovlivňuje to výkon
použitých kamen. Co se všeobecně uvádí a co jsem se dočetl na internetu a v různých chytrých publikacích, tak se všeobecně uvádí, že na 1 metr krychlový sauny připadá zhruba 1 kW výkonu kamen. Já mám objem sauny necelých 8 metrů krychlových a výkon kamen mám 8,5 kW. Takže ty kamínka jsou opravdu, řekl bych, dostačující a nemám problém s vyhříváním sauny. Důležitý ještě, co ovlivňuje v podstatě dobu nahřátí té sauny, tak ve chvíli, kdyby jsem já neměl parádně vyřešenou izolaci stěn a i dveří, tak samozřejmě ta doba by mohla trvat daleko, daleko déle. Někdo například má sklo, že jo, v sauně nebo okno, po případě dveře jsou prosklené a samozřejmě na tom jsou pak další větší ztráty tepelné, takže tam je potom potřeba připočíst výkonnější kamna. V mém případě já teda tu saunu mám uzavřenou, je celá kompletně zaizolovaná, včetně dveří, tudíž 8,5 kW naprosto dostačující. Natáčení bylo velice složitý při práci. Zároveň u kamery musel někdo pořád stát a tak byla práce a natáčení mezi sebou neustále ovlivňovány. Hrozně rád bych poděkoval mé obětavé přítelkyni, která ve svém málo volném čase dokázala se vždycky dostat ke kameře. Já bych to uvedl na pravou míru, máme malou roční holčičku a natáčet s malým dítětem je výzva. Když jsem se rozhodoval se stavbou sauny, jsem si říkal, že by bylo fajn, když už dělám takto poměrně velký projekt, tak aby se pořádně zdokumentoval a mělo to trošku a hlavu a patu. Videa primárně slouží pro vás, slouží pro všechny kutily a hlavně mají inspirovat. Věřím, že celý seriál stavbou venkovní sauny vám velice pomůže při vlastní realizaci. A to, co není vidět ve videích, tak se snažím dohnat podrobným popisem, který naleznete pod videem, kde se snažím uvádět mnoho zajímavých informací. Pokud se rozhodnete zakoupit plány, tak v podstatě tím mě podpoříte a podpoříte vlastně celou moji tvorbu, kterou se snažím dělat. Já doufám, že vás všechna videa o stavbě venkovní sauny inspirovala a možná se v brzké době pustíte také do vlastní realizace. Mějte se hezky, uvidíme se zase někdy v dalším dílu a nezapomeňte odebírat můj kanál. Tak čau.